Nachystané papu přímo na ulici. Mňam, uzené kuřátka, ale bojím se to jest, to je škoda. Tak to jsou prý kačeny, říká mamka. No už to má spravené. Přímo na ulici. Alej.
Taková rýže hnětená. Tady se vaří nějaký domorodec. Ale voní to perfektně teda. Voní to perfektně. Smažíte to a voní to. Dokonce hrášek. Mm-hmm. Roste všecko. Roste, kde to roste, ale to nechám. Krásné řetvičky. A brambory tam mají nářadné. Tady vzadu jsou brambory. A čínské zelí, mamko.